Vítám vás u dalšího dílu pořadu Atlas žen. V minulém díle jsme řešili muže. Jsme egoisti. Lžeme o tom, že umíme vařit mozek a penis. A v dnešním díle probereme... Nevím. Já mám prázdno. Umělecká krize. Anální sex. Moc perverzní. První sex. To už bylo. Líbání. Málo perverzní. Dneska probereme milenecký vztah. Je o něco málo složitější než ten normální. Tančíte totiž na velmi tenkém ledě, který má jednou měsíčně menstruaci. A na krk vám dejchá stohlavá saň, která v tomto ohledu nemá smysl pro humor. Dnes vůbec nebudu mluvit z vlastní zkušenosti. Bod číslo 1. Nastavení pravidel. Jde o sex a o sex. Milenec nebo milenka musí vědět, že jsou milencem nebo milenkou. Bod číslo 2. Sociální sítě pro vás neexistují. Jinak si můžete pomalu připravit monolog na téma Miláčku, to není jak to vypadá. Trojka. Pokud žena podvádí muže, může být v klidu. Nevšiml by si toho ani kdyby sama chtěla. Pokud muž podvádí ženu, pozor na každou stopu. Parfém, rtěnka, vlasy, trenky na ruby, nervozita, účtenky, telefon. Holky totiž vždy cítí, že je něco ve vzduchu. Takže podvádíte proti větru. Pod číslo 4. Nikdy milenkám a milencům nevěnujte víc pozornosti než vašemu partnerovi. Je to proti kodexu. A konečně bod číslo 5. Nedělejte to. Ve vztahu vám něco chybí? Vaše partnerka je prkno? Váš muž ho má malýho? V tom případě váš vztah s veškerou parádou ukončete a hledejte jiný. Pokud se vám i tohle video líbilo, tak ho sdílejte, dejte like a sledujte ty ostatní na OneTV.cz. Já pro dnešek zase mizím. Chtěl bych poznat jeho přítelkyni. Já ti dám poznat. Jsi i v reálu takový šašek. Proč máš ty červené fleky na obličeji? Protože se hrozně stydím na kameru.